Takže zdar lidi, tady Milan a po 3 měsících bude další nový video. S největší hvězdou TV Twix, pojď sem Denny. Ale hovno. Kámo, čum na ten... Čau, tady Denny. A jsme tady s Milanem, kámo, co jsi tady nachystal dneska? No tak pár lidí mi napsalo nějakých pár otázek nebo věcí, co by chtěli vidět, že jo? Pohoda? Už jsem ready, hoši. Házejte to do komentářů. Mám to ve Wordu v mobilu všechno napsaný. Jo. Jsem ready, překopírovaný, protože lidi prostě nevěděli, co chcou všechno. A kolik je těch otázek? Otázek je tak 13. 13 otázek, to jde. Nebo spíš 13 přání, takže. Ty vole, kámo, jako jestli jste byli sprostý, tak odcházím, jo, zase kámo. To zase nebyli sprostý, Denny. Jo, tak pojď, hele, prstní tam ty otázky, nebo takhle. Co to jsou? To jsou úkoly na nějaký. Úkoly a nebo otázky? Jeden úkol a myslím, že většinou jsou otázky. Pohoda, to nějak zvládnem. Tak jo, kámo, se tady vyčiluju, protože... Takže první otázka, můžu začít? Už si mám vzít ty papíry, nebo? Ty ne, ty budeš na konci. Aha. Teďka takže na papíry já mám odpovídat teď, nebo... Můžeš odpovídat, to je jedno, nebo spíš oba dva. Jo, takhle. Takže první otázka, to je asi mířená spíš na něm. Jestli znáš Dennyho, natoč s ním video a ať odpovídá s tebou, prosím. Tak já myslím, že už se stalo, teď právě na to koukáte, že jo, easy. No, takže první otázka splněná, 10 bodů, jede se dál. Druhá, jak jste se s Dennym vlastně seznámili? Jde na mě? No oba dva asi. Hej, tak mám začít? Můžeš. Já vůbec netuším, ne kámo, takže bylo to asi takhle, už jsme jak přemýšleli, že jo, jak jsme se seznámili, vůbec nevím. Vím, že ty jsi psal něco na Faceu, ne, jednou. No jednou jsem se asi díval na vaše videa. No jednou se díval na naše videa, takhle to začalo. Pak jsem, myslím, našel tvůj odkaz na YouTubeku, ne, tak jsem si tě přidal. No, to sedí. Pak jsi s ním, myslím, přidal jsi mi to. A pak jsme si prostě nějak psali a už se asi známe tak rok, nebo rok a půl. Jsi mi napsal, jsem to potvrdil, občas jsem hodnej, já těm lidem fakt odepíšu, snažím se. No a když jsou ty lidi v pohodě, tak se s nimi normálně píšu. No, takže tak. No. Jo, ještě to stíhám, ještě to jde. A brzo to nepůjde, už si myslím, kámo. Ale jak jsme se vlastně seznámili, to ani sám nevím prostě. To nevím. Díky tomu YouTubeku. Pak si jak přijel do Prahy, kámo, pak jsi mě viděl někde v tramvaji, to je ono nebo ne? To bylo na školní výletě v září. Jo, to mě nějak viděl a pak přijel nějak ještě do Prahy a říkal, že si nechci sejít a říkám, ty Vado, tak když už přijel do Prahy, tak v pohodě, víš co, tak to nemůžu říct, ty jeď zase domů, že jo. Tak jsme šli nějakou ven, nakoupit pár věcí, už jsme kam koupit, ne? To jsme až potom září, někdy v říjnu nebo v listopadu jsem. Jo, jsme počili do HMK. To jsem kupoval ty trička, no. Přísám, že tam mají nejvíc libový havajský košile. Nevím, co máš nic s tou Havaj, ale ta Havaj je nice, kámo. Ale jo, pak jsme šli na nějaký shopu a nice. No tak jo, takže asi takhle, ne? No. Jo, next question, kámo, jedem. Next. Kámo, ty král, tady to... Kolik vám je let, nebo jste stejně starý? Ty vole. Já vím, že jsi nějak starší, ne, vole? No mě tak mě je 20. Hovno. No, dneska. Schválně. Dneska mám narozeniny, lidi. Jo, kámo, všechno nejlepší. Děkuju. Jsem zapomněl na narozeniny. Ne, kámo, já jsem ti přál přes telefon. Já vím. Takže, Milan má narozeniny, tak můžete popřát dole v komentářích. Kámo, všechno nejlepší. A je o rok starší, takže mě je 19. Že to tak nevypadáme, já vypadám tak na 16, to tak bylo. No náhodou. To je 17. Takže napište dolů do komentářů. Vypadáš na 19. Jo, tak to je na hovno. Já bych chtěl být mladší, kámo. Jenom napište dolů, jak si myslíte, na kolik vypadáme. Všichni mi typou 16, a to by taky nějak tak, 17. Mě typovali většinou 18 v obchodech. Mě typovali 40, já nevím, co mají proti, bo. 40. Ne, já si mám srandu. Tak jo, jedem. Máte holku, jestli ano, jak se jmenují? Ty vole, tak myslím, že začínáš. No tak já holku nemám teď momentálně. A já, tak mám to už zodpovědět? Můžeš. Tak jo, takže holky, já znáte to, jsem nezadaný, takže pište na Facebook. Já si mám srandu, já jsem půl roku asi nezadaný. Jo, nějak tak. No ale oni se vždycky ptali, jestli chci holku a takhle. A přesně tohle, to téma holky a takhle rozvedeme až pak v našem videu, kdy budou fakty o nás a takhle. To pak rozvedu, takže asi takhle, nemám holku a pak ty detaily, to můžu klidně pak rozjít ve videu. Stačí? Můžem, kámo. Otázka na mě, proč se snažíš napodobovat Dennyho anebo celý tým TV Twix? Hajzlové, vole. No. Už jsem měl jednou otázku i na Asku vlastně, proč si vlastně beru jejich hudbu. Denny mi tu hudbu sám poskytl, takže jsem si ji ochotně vzal. Přesně tak, já jsem ti počil na flashce, ne? Ne, přes Ulož to. Jsem ti poslal, ale to je taková ta stará hudba, kterou jsem posílal ještě někomu snad. Ale vím, že já mám těch písniček hodně, že jo, bez autorských práv. A když někoho hodně dobře znám a vím, že natáčí, říkám, hej, jak mu pomůžu, tak mu ty písničky pošlu.
Jinak ne. Jinak proč jsem začal natáčet, no, proč bych napodoboval Dannyho? Proč jsem začal natáčet? No, abych napodobil Dannyho, to je hlavní. To je hlavní, no, protože Danny musel totiž strašně vyrovnat. Jo. To si nepřeháněte. Ne, tak proč by, já myslím, že každý si může zkusit natáčet, na tom vůbec nic není. Já myslím, třeba jako Prokop. No, třeba všichni tásku, no. Ne, ale ono to je zábava, když to někoho baví, tak proč by nenatáčel, že jo? A pak v budoucnu by z toho mohlo být lepší, jak se jmenuje. Že by to mohlo být třeba lepší brigáda, že jo, třeba. Přesně tak, ty taky třeba vyděláváš, že jo? Zatím no, zatím vydělávám, jediný jsem si koupil tohle triko. Ne, kámo, ale jako já si myslím, že je to sranda. A když někoho baví, tak proč ne? Nic. Další otázka. Tak já vám přísám, že v těch dlouhých džínách tady asi brzo umřu. Asi tak. Už vím, proč mi říkal, že si mám vzít ty asi. No. Teď je mi to úplně jasný, kámo. Znáš i ostatní lidi z TV Twix? No. Jo, kámo. Teď znám momentálně už 3 lidi z TV Twix. Easy, kámo. Dannyho. Tady. Pak Andyho. Andy! Andy, zařvi něco! Slyšeli jste ho? Neslyšeli, chcete toho vidět? To až na konci, to tam ti řekneš. Až na konci Andy přijde. Andy přijde až na konci. A včera jsem ještě poznal osobně Kirila. Myslel jsem si, že je to strašný debil. Ne, on je v klidu, kámo. Já vím, že je v klidu. Poznal jsem ho osobně. Kiril nejvíc chillový. Akorát Filip a Lukáš mají něco proti Milanovi, ale vždycky se najde někdo, kdo někoho nemusí. No, třeba víc. Doufám, že to hoši uvidíte, jste prostě kreténi. Ty král, to tam nemůžu dát, kámo. Ne, jako vždycky se najde někdo, kdo má něco proti někomu a přitom úplně bezdůvodně, ale když toho člověka pak pozná, tak pak se změní názor. Já tyhle ty věci, já to znám, věřte mi, kámo. Ty král mě vedro, kámo, jedem, ty vole, tady musím trochu skrčit. Další otázka na Dannyho. Na mě něco. Jo. Danny proces s Milanem v závorce s Kaucarem. Vlastně kamarádíš. Myslím, že to psal Nikolas. Nikolas, si ty normálně chcípneš, ty hajzle. Proč kamarádím? To je otázka, kdybych třeba, proč máš za mámu tu, kterou máš za mámu, ty vole. To je prostě logicky, prostě, kámo, když si najdeš na Wikipedii, co znamená kamarádství, tak tam si to najdeš, vole. To se nedá moc vysvětlit. Nedá, no. Když je někdo v chillu, tak a můžeš s ním kecat, tak je prostě v pohodě, že jo. A když někdo není v chillu, tak ho nemáš rád, tak se s ním logicky nebavíš, víš co. Takže to je taková otázka. Doufám, že jsi to nepsal ty, Niko, nebo budeš fakt mrtvý. To je otázka typu, proč jsi dal k snídaní rohlík, ty vole. Protože Kaucar používáš jenom ty, Niko. Kaucar, jsi jasný, kámo, tak jo. Jak dlouho se znáte? Tak to už jsme říkali, ne? Ty vole, rok. Jako Přes rok. No, jako v porodnici jsem poznal. Já srandu, kámo. Ne, no rok, ne. Přes rok, ne už. Už myslím, z roku 2012 se známe někdy už. Musíš to zaokrouhlit, aby to bylo, víš co. Osobně se známe max rok. No osobně jo, ale pokud bych to bral i s tím Facem, tak na Facebooku byl 2012 už, prosinec. To by někdy možná to je možný. Takže prostě dejte rok, ať to hezky zaokrouhlíme. Jo, dál. Dobře. Jo. Řekni nám pár faktů o Dannym. Aha. Já? Kámo, jaký to spíš Danny, ne? Nějaký fakta, nevím. Jako já o sobě? No, zkuš to říct, pořád o tvém. Kámo, to je tak, já nemůžu právě vůbec prozradit své fakty, víš proč? Protože my plánujeme točit to video s těma faktama, kámo. No a. To je prostě hrozně tajný teďkonc. A než to vyjde, prostě až to vyjde, tak to doufám, že to bude bomba. Doufám. Tak já jich pár možná řeknu. Tak možná Danny je pro holky možná pěknej. Ne, kámo, to není fakt. Je dobrý režisér a kameraman určitě. Takže prostě baví ho natáčet. To taky. Baví ho stříhat videa, hlavně když kluci nestříhají. Ale Filip se zapojil poslední dobu. I když to pokadil. Jo, jako šlo to, kámo. Hele, na to, že byly první videa, kámo, každý nějak začíná. Ještě nějaký fakt, jo, ještě fakt třeba. Měřím 187. Ty mím, že jo, kousek. Easy, kámo. Dobrý je. Hej. Jo, dobrý den. Dobrý, už se pokračuje. Můžem dál. Další otázka. Nehluk, jak svině. Tam bouraj asi nějaký domy, no. Kam tam bouraj barák, vole. Hej. Bože, tak jo, tak další otázka. Teď tady je, řekněte nám společný názor na kluky z TV Twix. Jako tak začni asi. Názory, no tak fajn, no tak Den je úplně v pohodovej, ten je asi myslím jako z TV Twix prostě nejlepší. Normální. Pak je ještě v pohodě Andy, ten by se potom za chvíli mohl ukázat. Ten je za kompem teďkonc. No a doplním ty ostatní, Kiril. Ha. No prostě Kiril nejvíc chillovej, tamhle soused bydlí hned naproti. Filip a Luky, když jsou spolu, tak ty vado, to dělají bordel. Dneska tam řvali zase kluci, když nejste spolu, jste úplně oba v klidu, v pohodě. Všechno, jinak v chillu, jako nějak nemáme žádný problémy. Další otázka.
Tak jo, next question, kámo. Jasně. Kdy bude zase fotka s Danym? Nevím, ty vole, možná na Insta. No možná, no. Hej jo, kámo. Všichni mě furt lajkujete a komentujete fotky, že byste Dannyho nejradši chtěli, víte co? To nemůžu říkat kvůli malým dětem, kdyby se na to dívali. Ty vole, rád si na pískovišti, no. Tam byly horší věci už je. No, jo. Třeba moje kamarádka Verča Sikorová, ta by tě nejradši, víš co? Ta tě prostě miluje, ta mi říkala, tě hlavně pozdravuju. Aha, taky mám tady dokonce od ní i jednu otázku, to tam od tebe ještě můžeš. To kámo, se nebudu slíkat, ale jo. No to bych ani nedoporučoval, to by se tam asi Verča... To ona tady... Andy nám právě dal update, že hrajou Modern... Jak jsme Modern Warfare? Hrajou Modern Warfare a Luky je největší loser. Ne, loser, noob. Vůbec prostě nedává killy, tebe. Aha, tak omlouvám se, Counter Strike. Dobře, to je jedno, dál. Tak teďka to si píše Verča. Bráško, prosím, ať mě Danny pozdraví do videa, zamává mi. A jestli tam je víc členů, ať i oni. A je to jasný. Tak jo, takže zdravím tě, Verča? Verča Sikorová. Zdravím tě, Verčo, tady Danny, ahoj, a Andy. Andy, pojď sem. Andy, pojď ju pozdravit. Doufám, že jsi to neslyšel. Pojď. No prostě tě zdravíme a Andy teď taky přijde, ty vado. Ej, no přísahám, že jsi dobrá, ty jsi doma dokázal, že Andy odejde od kompu. Moje tam naběhni, Andy. Ty vole, Andy, zpátky, pojď vole, dělej. A nebude mít swagger oblečení, bacha na to. Ten Gucci belt? Pravej, ne, vole. What up, bitches? Musíš dolů víc, teď. What up, bitches? Nice. Může se za komp. Ty vole, cože má zase za komp? Počul po nožkách. OK, proč ne? No a teďka už je teda to menší přání. Easy. Natočte krátké let's draw. Wow. No, můžeme, veď. Jako papíry jsem sem nenosil zbytečně, veď. No. Tak jo, dokonce už tady mám napsaný i, co by lidi chtěli namalovat. Já vám to vysvětlím, ty pravidla. Ne, nevysvětlím, že každý znáte. 30 sekund, obrázeček. Vem si ještě papír, on to propíkám. Dík. Jinak takhle, tohle bude taková mini edition let's draw, takže my si, já to vždycky vyslovu úplně blbě, to je mi jedno. Protože si ty papíry takhle přehnout, že já to nechci mít pak na džínách, ten Inghost. Tak jo, kámo, můžem. Počkej. Jak poznám, že je 30 sekund, mám to na sem timeru? Můžeš, jestli tam máš stopky. Jako mám stopky, věď, kámo, já mám úplně nejc propocenej o mobil, no jak svině, kámo. No dobře, tak já si takhle dám stopky, máme ready a možná i nevidíte, tak hezky svítí, debilně. To je jedno, Kalkán, tak říkej, nakreslete. Takže nakreslete Kirila psem. 3, 2, 1, wow! Týká to pak to. No, tak tady takhle podle něj vypadá Kiril psem. Ty vádo, kámo, ukaž to. To si děláš. Ale jo, kámo, ale jo. Ale nevěděl bych, jestli ty vlasy, no, tak jako... Kámo, to je pes s vlasama, vole. Jo, právě Kiril, ne? Jo, dobře. Jako, tak Kiril má určitě vlasy. Možná bych to poznal, no. Ale jo, ale to bych mohl být já, kámo. Ty máš ještě vyšší. Teď mi došlo, že já mám podobný vlasy, no, tak nic. Tak já ukážu svůj, taková rychlá rounda, takhle tindin. Kámo, to jenom vysvětlím, že mám feature, víš proč je to Kiril? Za prvý má na sobě oblečení. Roztrhaný kalhoty. A jo, vidíte to? No a tady má, to je bod navíc a tady nahoře je ten Sias, S jako Sisos a tady dole je miska s jídlem, to je takový feature, no. Takže nic moc, easy prostě, ale takový easy kolo, no. Kámo, dál. Dál. Vedro. Namalujte oba dva sebe, jak nakupujete. Ty vole, tady nemám ty stopky, kámo. Tak jo. 3, 2, 1, ty vole, tady nemám stopky, teď, shit, ty vole, jak se to vynuluje? Jo už, takže no, 3, 2, 1, jedem! Stopka, no, už to tam maháme, nice. Já to zastavím, 34 sekund, no, přetáhnu, jo. Ne, tak jo, kámo, tak mám teď první. Můžeš? Já vám to vysvětlím v rychlosti, takže tady je to nákupko, to každý pozná. Anděl určitě. Jo, to vypadá skoro jak anděl, no. A tady jsme my dva. A tady, já nevím, jestli ten feature, vidíš, jak to mám na sobě, hádej, kámo. Havaj košili. Přesně tak, protože teď jede ta Havaj, má na sobě Havaj. Tady zádu je věšák s tím jídlem, s oblečením. A prostě si to tam chillujeme. Takže HMko vlastně. No HMko to je, kámo, přesně tak, já to poznal, tak jo.
Ale jo, ale ty jsi vystihl přesně to, co jsme měli dělat, já vystihl něco úplně jiného. Tady je Danny, protože je nejvyšší, takže proto je vyšší než já. Ale to může být zase kdokoliv, kámo. No ale seš to ty určitě. Danny má 2 tašky, že Danny určitě nakupuje radši než já. No. Já už tolik nenakupuju. Víš, z čeho, halo, jsem si koupil nový boty. Máme teďka na sobě, ale ukazovat je asi nebudu. To jsou nice, kámo, klidně tam ukáž, ty no. Máme sedí tam tu nohu. Jo, dívejte, takovýhle pěkný šedý boty. Co říkáte na Milane Shoesy, nice, že jo? Jo, jsou nice. No a jinak tady je teda Danny, ale bez Hawaii košile. Jako ta Hawaii asi je nahej, no. Ty vole, kámo, ale jako ta Hawaii tam chybí, ale jinak dobrý. Jo, jinak to je bez. Jo, kámo, tak to bychom měli. Tak jo, další, už se blížíme ke konci, kam se usmaž. Že, tak jsme zase zpátky, došla nám baterka, zase jako klasika, ten foťák úplně na hovno. Jako sice tam byly ještě nějaký prej úkoly zvanek reset, ale věřte mi, to bychom tady celý tenhle asi chcípli bedrem. Přesně tak. Tak to bylo easy, jestli se vám to líbilo, tak můžete dát samozřejmě něco. Like. A nebo odběr. No, to jsem myslel, můžete dát Milanový odběr. Tak jo, tak to je všechno bych řekl. Tak se mějte pěkně a čus. Čau.